V úterý 28. září se hráli bučovičtí fotbalisté mistrovské utkání okresního přeboru na domácí půdě s B týmem Křenovic. Začátek utkání patřil domácím, kteří se usadili u hostující brány a snažili se o vstřelení branky. To však díky nepřesným či slabým střelám nevedlo k úspěchu a pokud se nějaká střela podařila, tu s přehledem likvidoval hostující brankář. Postupně se hra vyrovnala a v průběhu utkání měli naopak navrch hosté. I jejich snažení však končilo mimo bránu nebo v rukou domácího brankáře. V první půli ani jedno z mužstev neinkasovalo a na světelné tabuli ve 40. minutě svítil stav 0-0. Ani v druhé půli se obraz hry nezměnil. Křenovičtí měli převahu, domácí z protiútoku ani v jedné z možností, pokud vůbec byla nezakončili. Když žádný z týmu nevyužil nabídnuté šance a oba brankáři nemuseli lovit míč ze sítě, zněl konečný stav utkání nerozhodně 0-0. Ale zlupičo. Hledá se hlava.